Vážení milí bratři, sestry, přátelé, milí posluchači, mladí i méně mladí, mám radost toho, že vás mohu přivítat na půdě tohoto sboru u příležitosti regionální konference mládeže, kterou pořádáme, počítáme-li dobře, opět po 10 letech. Myslím, že to bylo v roce 2006, když jsme uvítali tehdejší mládež na Táborské ulici. Pán Bůh nám dopřál mezi tím takovéto krásné shromáždění a já jsem velmi vděčný, že jste přijali pozvání a přihlásili se a přišli, abyste spolu s námi strávili tyto krásné dny. Téma konference mládeže, jak vidíte tady přede mnou, je OK, což v aštině znamená obklopen Kristem. Přeji si z celého srdce, aby opravdu Pán Ježíš Kristus byl tím, kdo nás bude obklopovat během těchto dnů a kdo do našich srdcí bude rozsévat to, co on uzná za vhodné. Svět kolem nás rozsévá to, co si myslí on, že potřebujeme. Ne vždy to ale přináší to vytoužené ovoce. Ale náš Bůh ví, co potřebuješ, ví, odkud jsi přišel, co prožíváš a já se moc těším na to, že až budeme odcházet odsud, budeme odcházet s radostí v srdci. Pojďme si prosit požehnání, povstaňte a já se stiším před naším Bohem v modlitbě. Nebeský Otče, ve jménu Pána Ježíše Krista, ti chceme poděkovat za to, že můžeme být dnes na tomhle místě. Chceme ti moc poděkovat za to, že ty jsi nás sem svolal a hlavně za to, že jsi tu s námi. Děkuji ti za každého, kdo přijal pozvání, aby se tu s tebou sešel. A tak očekáváme společně na tvé svaté požehnání. Chceme, Pane, aby ty jsi byl pánem i tohoto večera. Aby všechno to, co zazní z tohoto místa, bylo ke cti a slávě tvého jména. Prosím, aby každý, kdo přidá hlas ke tvé chvále, aby byl požehnaný. A stejně tak každý, kdo přišel s očekáváním na tebe, aby byl též požehnán tebou skrze tvé svaté slovo, které věříme i dnes máš pro nás připravené. A tak děkuju za tenhle večer a vyprošuju tvoje požehnání. Amen. Amen. Zaujměte prosím svá místa a já už předávám slovo vedoucí mládeže a jejímu pomocníkovi. Ať se vám tu líbí. Dobrý večer, já vás vítám, já se jmenuji Petr, ale jinak mě můžete znát pod přezdívkou Doumetrový Hezoun. Já se jmenuji Jana a my vás tady vítáme jménem Ašské mládeže na konferenci. Doufáme, že si to všichni užijeme, že odejdeme obohacení, že budeme blíž Pánu Bohu. Téma konference je tedy OK obklopení Kristem a moc se těšíme. Ústřední text je z Bible s Koloským z 2. kapitoly. A Péťa vám ho teď přečte. Můžete si ho taky najít. Koloským 2. kapitola. Od 6. verše. Žijte v Kristu Ježíši, když jste ho přijali jako pána. V něm započte kořeny, na něm postavte základy, pevně se držte víry. Jak jste v ní byli vyučeni, znovu a znovu vzdávejte díky. Dejte si pozor, aby vás nikdo nesvedl prázdným a klamným filozofováním, založením na lidských bájích, na vesmírných mocnostech a na Kristu. Na tyto verše vám budou kázat bratři Jaroslav Pospíšil, Nik Lika, David Sláma a jako poslední v neděli Alois Boháček. Kromě Božího slova nás čekají chvály, svědectví a takové maličkosti jako hry, sport a jiná zábava. A teď budeme zpívat 2 chvály. Zpívejte s námi, co budete znát, něco možná bude nové, tak možná se naučíte i nějakou novou píseň. Tak se neváhejte k nám přidat.
Radujme se, zazně pěseň chvál, toto je den, který dal nám Pán. Radujme se, zazně pěseň chvál, já sám Pánovi, já sám Pánovi. Rozsvěcíš jen ty, do srdce dáš.
Teď poprosím bratra Jirku Němejce, aby nám řekl svědectví. A mimochodem tyhle super, čupr, dokonalý, fantastický, barevný a OK kartičky nám dělal tady bratr. Děkuju. Napsal jsem si svědectví, ale myslím si, že to pravý svědectví je od srdce, takže nebudu recitovat, budu to říkat tak, jak věřím, mi pán Bůh dá slova. Jediný, co odrecituju, přestože jsem se domlouval s naším kazatelem, že se budu učit recitovat žalmy z paměti, tak jediný, co dneska odrecituju, je slovo, které jsem si pro vás připravil na úvod. A k jeho přečtení bych vás poprosil, abychom povstali a vzdali tak Božímu slovu úctu. Je to z Žalmu 86. 10. verš. Žalm 86. 10. verš. Protože jsi veliký a konáš divy, ty jediný jsi Bůh. Můžeme se posadit. Dnes se mi dostalo zvláštní pocty se s vámi podělit o svědectví, jak jsem uvěřil. Když se to dozvěděli naše děti, tak zajásali, protože říkali, že aspoň to uslyší a budou to vědět. K mému úžasu myslel jsem si, že už to dávno ví. Bylo mi 24 let, do té doby v naší rodině, ani v mém okolí, kromě fascinace východním náboženstvím, jsme byli vlastně všichni vírou nedotčení. Žili jsme bez Boha, žili jsme bez víry, mysleli jsme si, že jediné, co potřebujeme, je zdraví, peníze, štěstí a většina těch věcí, co se přeje, když máte narozeniny. Do té doby jsem si myslel, že skutečně nic víc nepotřebuju, než úspěch v podnikání. Rodiče měli malinkou firmičku. Já jsem měl malinkou firmičku. Pak jsem způsobil veliké dluhy. A do doby, než jsem začal mít zkušenosti, sice ne s vážnými, těžkými, závažnými drogami, ale s malými drogami, tak jsem si myslel, že tak jako většina ostatních lidí, že mi něco v životě chybí. Nevěděl jsem, co nebo kdo to je, ale zrovna tak jako většina lidí okolo nás jsem tušil, že nad námi někdo nebo něco je větší, silnější, něco, co nás převyšuje. A dokonce jsem se fascinován matematikou, pokoušel vypočítat, jestli je Bůh. A sestavil jsem rovnici, na základě které jsem zjistil, že musí být Bůh. Ale stejně jsem se s ním nesetkal. A i s tím vědomím toho, že někdo nebo něco nad námi je, tak jsem se mu nedokázal ani přiblížit. A čím víc jsem se o to snažil, tím víc jsem zjišťoval, jak jsem sám. A i přesto, že jsem si myslel, že mám relativně dobrý život a že nikomu neubližuju a že v podstatě nejsem hříšný a tudíž nepotřebuji Boha, tak jsem se v jednu chvíli dostal do bodu, kdy jsem po jednom setkání, kde kamarádi namíchali něco do cigarety a dali jsme si něco hroznýho. Došel jsem večer domů. Možná, že jsem mohl mít i halucinace, ale v jednu chvíli jsem seděl v křesle a čekal jsem, že přijde smrt. Nemohl jsem dýchat, nemohl jsem se hýbat.
Měl jsem jenom vědomí toho, že mi můj život nejenom utíká skrz prsty, tak jak se to většinou ve světě říká, když se lidi ohlédnou za svým prázdným životem, ale věděl jsem, že já si můžu počítat minuty, že tak, jak se nemůžu hýbat, tak v jednu chvíli se pravděpodobně přestane hýbat i moje srdce jako sval. Stejně tak, jako se nemohly hýbat moje ruce jako jiné svaly. A oči a ústa. A to poslední, nad čím jsem přemýšlel, bylo to, jaký jsem žil život. Jak náhle všechny plány v podnikání, jak náhle všechny projížděné auta a vysněné, které si ještě koupím, jak náhle dům a všechno, co tak nějak v životě člověk by chtěl mít, je zbytečný. A bylo to prázdný a dovedlo mě to do bodu, kdy už se můžu dívat jen zpět. Jedna z posledních myšlenek, kterou si uvědomuju, nebo na kterou si vzpomínám, kterou si pamatuju, byla myšlenka, že jestli je Bůh, tak bych to chtěl zjistit. Jestli to přežiju, jestli se ještě někdy probudím, protože jsem cítil, jak už přestávám vnímat, tak jsem si říkal, jestli tohleto půjde ještě někam dál, tak bych chtěl zjistit, jak to s tím Bohem je. Myslím si, že dál už nebylo nic. Byla jenom tma. A přestože vím, že jsem se domů dostal někdy okolo 11. hodiny a byla tma, byl večer, a to paradoxně nejenom ten skutečný, ale i ten duchovní, i ten lidský, přišlo mi, že uběhla nějaká chvilka a otevřel jsem oči, bylo světlo, proti mně byly hodiny, na nich byly asi 4 odpoledne druhého dne a mě probudilo klepání na dveře. Na doopravdický dveře, tentokrát to ještě nebyly ty dveře toho srdce, tak jak se pán Ježíš připodobně běžně k tomu, kdo klepe na naše dveře, na dveře našeho srdce. Já jsem úplně v klidu vstal, jako kdyby se nic nestalo, s vědomím toho, že jsem si vzpomněl na to, co se mi honilo jako poslední myšlenky hlavou. Otevřel jsem dveře a tam stál dnes můj bratr Honza Žuha. A první slova, první myšlenka byla o tom, Jiří, já jsem uvěřil v Boha. Když si dávno jsem tě podvedl, půjčil jsem si peníze na to, abych si mohl koupit drogy. Teď jsem uvěřil, Bůh mě uzdravil. Já vůbec netuším, proč za tebou mám jít. Nemám ty peníze, abych tě vrátil, ale přišel jsem ti to říct. Já jsem se nezmohl na slovo, skoro mi vyhrkly slzy, protože jsem si vzpomněl na ty moje poslední myšlenky, kdy jsem si říkal, jestli je Bůh, tak bych to chtěl zjistit, jak to je. A najednou za mými dveřmi stál někdo, kdo mi o Bohu přišel říct. Přišlo mi to jako, že přestože jsem žil v životě, ve kterém jsem vyznával náhody, tak jsem si říkal, že tohle náhoda být nemůže. A přišlo mi, že mi Bůh dal šanci zjistit, jak to s ním je. Měl jsem spoustu otázek, zavolal jsem ho takovým množstvím otázek, že dělal, hele, na to já ti nejsem schopný odpovídat, já tě nestíhám, ale víš, pojď, je takový společenství, kde se scházíme a tam se o Bohu mluví, tam určitě ti někdo odpoví, tam přijď k nám. A tak jsem přišel. A poznal jsem tam svoji ženu a za pár měsíců jsme plánovali svatbu. Dnes musím říct, chvála Bohu, tu ženu, kterou jsem tam potkal, mám za manželku a jsme spolu a z mého úhlu pohledu jsme šťastní. Doufám, že je to tak obou stran.
Mohl bych vám vyprávět o tom, jak se můj život od doby, kdy jsem uvěřil, změnil. Mohl bych vám vyprávět o tom, jaký jsem možná žil skvělý život předtím, než jsem uvěřil. A těsně předtím, než jsem odjel dnes za vámi, tak jsem si pustil jednu úžasnou chválu. A motto té chvály bylo o tom, že pro tebe chci žít, Pane Ježíši. Ty jsi důvod, proč zpívám. A přestože mě jsou zatím noty velmi skryty a jsou to pro mě značky, které co si znamenají a jednou je možná pochopím, domluval jsem se s dcerou Tereskou, že mi je vysvětlí a jednou možná budu zpívat jako člověk, možná jako zpěvák. A budu chválit Pána tak, že budu zpívat tak jako ostatní podle not a nebudu muset odezírat a nebudu muset vymýšlet si vlastní melodie a přizpůsobovat je těm ostatním, tak už teď vím, že Pán Ježíš je ten důvod, proč chci zpívat, proč se chci zlepšovat, proč chci být lepší a přestože vím, že rozhodně dobrý nejsem, tak vím, že Pán Ježíš dobrý je. A vím, že určitě, přestože ví, jací jsme všichni, a to zejména v těch oblastech, které jsou ostatním skrytý, ať už v tom dobrým, nebo v tom, s čím se běžně člověk nechlubí, tak vím, že on si nás vybral nejenom jako první, ale vybral si nás proto, abychom my ho mohli milovat. Abychom jemu, Pánu Ježíši, mohli vydávat svůj život. A to nejenom jako sousled nějakých vzpomínek, ale především jako život, který právě teď v tuhle chvíli žije a chci žít. Jako rozhodnutí jít za ním, oslavovat ho. A to nejenom povídáním, frázemi, ale především životem, který mnohdy není o slovech, ale o postojích, o tom, že ostatní na nás vidí, jak přemýšlíme. A přestože nám mnohdy vůbec přesně nerozumí, tak věřím, že má smysl pro Ježíše žít tak, aby byl každým naším slovem, skutkem, činem, tím, čím jsme, aby byl oslavován. Moje svědectví bych ukončil tím, že probíhá. A chtěl bych, aby trvalo až do chvíle, než se s ním budu moct setkat. Amen. Moc děkujeme bratru Němejcovi a zítra se můžete těšit na svědectví právě od Honzíka Žohyho, jeho jméno taky zaznělo. A chvála Pánu Bohu za to, co dělá v lidských životech. A my teď budeme chválit Pána Boha dalšíma třema písněma, tak můžete s náma.
Naším králem, on je náš.
Bych teď moc ráda přivítala bratra kazatele Jaroslava Pospíšila, který nám dneska poslouží Božím slovem, tak se na to moc těšíme a děkujeme. Milí mládežníci, milí dlouho už mládežníci, přeju vám Boží milost a Boží požehnání. Co to říkalo 2 metry krásy? Že první bude nějaký Pospíšil, druhý Niklika, třetí David Sáma a poslední Alois Boháček. Já jenom doufám, že skutečně bratr Boháček nebude ten poslední, ale že to bude ten možná poslední z těch, kteří mají vám něco povědět, ale hlavně, že to bude, tak jak to říkala i ta poslední píseň, Duch Boží, který bude mluvit, který bude připomínat, který bude obviňovat, ale také potěšovat, který prostě bude oslavovat Pána Ježíše Krista nejenom v takovýchto dnech, takovýchto chvílích, ale v těch chvílích našeho života, našeho bytí na této zemi. Zvolili jste si nádherné téma, obklopen Kristem. Ale to byl bratr, dřív než se s Pánem Ježíšem setkal, než mu otevřel svůj život také. Pán Ježíš, kdyby nás neobklopoval, kdyby nebyl všude kolem nás, kdyby především nebyl za nás před tváří nebeského Otce, tak jsme bez šance. I kámen, který leží v dravé řece, je ze všech stran obklopený vodou.
Možná ho čas od času ten proud někam poponese. Ale kdybyste ho rozbili, tak zjistíte, že i když leží třeba už stovky let ve vodě, tak uvnitř je suchý jako trout. Potom, co ho obklopuje, uvnitř není ani památky. Víte, co bych byl rád? Kdybychom z Boží milosti mohli být Pánem Ježíšem Kristem nejenom obklopeni, ale abychom jim mohli být nasáklí. Aby pronikl do našeho nitra. Aby se stalo to, co říká apoštol Pavel. Už to nejsem já, ale je to Kristus. Kdo si pověděl, že člověk je jako houba, která do čeho ji namočíte, to nasaje. Jestliže je ve světě, nasává svět. Jestliže je v nějaké takové pochybné společnosti, nasaje to, co je v té společnosti. Ať chce nebo nechce. Prostě to je její vlastnost. S tím můžete dělat, co chcete a neubráníte se. Prostě to, co vás obklopuje, to do vás buď nasákne, nebo zůstane bez užitku. Byl jsem požádán, abych dnes večer mluvil o tom, o čem hovoří onen šestý verš vámi zvoleného textu z epištoly Koloským 2. kapitoly. Já ho ještě jednou přečtu a jsem rád, že ho máte i před očima. Žijte v Kristu Ježíši, když jste ho přijali jako Pána. Když mi bratr Boháček telefonoval a domlouvali jsme se na téhleté službě, tak říkal, když ti lidé uvěřili v Pána Ježíše, tak ať tedy také v něm žijí. A jsem tenkrát z toho byl úplně celý tumpachový a říkal jsem si, no to jsem teda zvědav, Járo, co budeš na tohleto povídat. Ono vůbec, ten text, to je, jak když skočíte z mosta do prosta. Prostě najednou vás to vede k určitému cíli, k určité věci a je třeba něco vědět kolem toho, proč to Pavel tady píše. Jinak v epištole Koloským je nejvíckrát ze všech dopisů, které máme v Bibli, jméno Kristus. Zkuste si to doma vyhledat, anebo ještě tady, když budete mít možnost, dneska si vygooglíte úplně všechno. Takže směle do toho, vy to ovládáte, tyhle, já jsem tak rád, že jsem tak starý. A jak jsem rád, že už nejsem kazatel, už nemusím se otravovat s počítačem. Představte si, ta potvora se mě tuhle upgradeovala sama od sebe na Windows 10. Koukám na úplně obyčejné video, najednou zvoní pošťačka, tak tam jdu, přijdu zpátky a tam na mě září aktualizace Windows 10. Pojdám, jak to, teď já jsem nic nikde nemačkal. A najednou upgrade na desítky, který jsem urputně odmítal vždycky, když se to tam objevilo, už milion a já nevím, kolik těch titrlíků to má, tak já jsem vždycky dal a nechci tě, potvoro. A věděl jsem, co dělám. Představte si, když jsem měl poprvé v tomhletom programu vysypat koš, když já nevěděl ani, kde se to vysejpá. Než jsem přišel na to, jak vůbec počítač zavřít po sedmičkách, když najednou vletíte do desítek, zrovna tak je to i s tímhletím textem. V Kolosách, to nám vysvětluje ten další verš, totiž byli ti, kteří přijali Pána Ježíše, tak nebyli obklopeni jenom Kristem. Ale byli obklopeni i jinými, kteří jaksi tam zkoušeli na ně
nejrůznější prázdné a klamné filozofování, založené na lidských bájích, vesmírných mocnostech, jenom ne na Kristu. A právě proto říká Pavel, tak jako dřív jste žili naplno s tím, co vás obklopovalo, co vás naplňovalo, tak teď, když jste přijali Krista, tak žijte naplno s ním. Já věřím, že jste si všimli té výzvy žijte. Protože dnes je moderní a můžete to slyšet na každém kroku, kdy vám každý říká, užij si to. Jdete na nějakou oslavu, užij si to. Jdete na výlet, užij si to. Někdy to můžete slyšet i, když někomu řeknete, že jdete na bohoslužby, užij si to. Jenomže my jsme nebyli Pánem Ježíšem Kristem přijati. To je někdy také takový zásadní náš omyl, že my jsme přijali Krista. Ne vy jste mě vyvolili, říká Boží slovo. Ale já jsem vyvolil vás. Já jsem vám dal tu milost. Já jsem vám dal tu šanci, že jste směli mě pustit do svých životů. Že jste směli přijmout to, co Pán Bůh skrze mne vám posílá. Žijte, ne si užívejte. Tím nechci říct, že život s Kristem si nemůžete užívat. To je to jedno jediné, co si, prosím vás, užijte na 100%. Život v Kristu Ježíši. To je jediné, co stojí za to, si užít do všech důsledků. A Pán Bůh si přeje, aby si to jeho lidé užívali. Pán Ježíš, když přišel, tak řekl, já jsem přišel, abyste život měli a abyste ho měli v hojnosti. To je jinak takový argument pro ty, kteří říkají, no jo, přijmeš Krista, je po legraci. Už se v životě nezasměješ, už všecko musíš a nesmíš. Ne, v Kristu Ježíši si teprve můžeš užívat, protože už nic nemusíš a nic ti není zakázáno. Apoštol Pavel říká, já nemám zakázáno nic, já můžu všechno, ale proč bych dělal věci, které mi neprospívají? Proč bych zkoušel něco, co mi můj pán říká, že je špatně? Tedy, když tady Pán Bůh k nám mluví dnes večer, tak říká, žij, ne si užívej. Další takový mýtus, který někdy, ať si toho nejsme vědomi, ale přesto je někde v našich hlavách, jaký život mám žít. Někdy lidé chtějí, ano, Pane Ježíši, přijď do toho mého spackaného, všelijak zničeného života, z kterého jsem nešťastný, s kterým si nevím rady, od kterého bych nejradši utekl, pustil si plyn, nebo se pověsil, nebo já nevím co, nebo to někde napálil do stromu, já už tohohle žití mám plné zuby, tak prosím tě, přijď a něco s tím mým životem udělej. Pán Bůh s tvým životem nebude dělat vůbec nic. To ti můžu garantovat. Pána Boha tvůj život jako takový vůbec nezajímá. Protože on říká, já ti v Kristu Ježíši posílám nový život. Já nebudu vylepšovat to, co se tady nějakým způsobem zbabralo. Ale já ti posílám nový život. Když tu tedy apoštol Pavel říká žijte, tak říká také žijte v Kristu Ježíši. Žijte ten život, který vám Kristus na kříži Golgoty vydobil. My bychom tak rádi, aby nám Pán Ježíš dal život úspěšný. Aby nám dal život šťastný. Aby nám dal život, který nás bude těšit a bavit.
který nám budou všichni ostatní závidět. Ale Pán Ježíš přinesl naprosto specifický a jasný život, který, když chceš, tak můžeš přijmout, anebo nechat být. Víte, ten obrázek, když jsem si ho prohlížel, když by se na to tak zadíval člověk ze světa, ta myšlenka je krásná, obklopen Kristem. Co se k vám může dostat, když jste takhle schovaní? Všechno, co chce k vám, tak z každého směru narazí na Pána Ježíše, kterému je řečeno, nebo o kterém je řečeno, mně je dána všeliká moc, nejenom na nebi, ale i na zemi. Když je takhle všude kolem vás, to je bezpečí. Ale nevěřící člověk v tom vidí nesvobodu. Vidí v tom omezení. Ty nemůžeš udělat ani krok. A já říkám, ano, nemůžu, haleluja. A jsem šťastný, že nemůžu udělat ani krok sám od sebe. Protože kroků sám od sebe jsem nadělal a kam jsem se dostal? Tak blízko peklu, že to nebylo až hezké. Já už vím, kam dokážu já dojít. A proto jsem šťastný, že nemohu. Že je tam Pán Ježíš. I učedlníci Pána Ježíše si mysleli, že oni mohou udělat krok. Jedna vesnice Pána Ježíše Krista tvrdě odmítla. A tihleti učedlníci přišli s obrovsky krásným nápadem. Pane, a mají proto podklad v Bibli, a to je důležitý, jakmile svou myšlenku můžete svést na nějakém veršíku z Bible, tak jste za vodou. Kdo na vás může? Takhle to říká Bible. A oni vědí, že Bible říká, že byla chvíle, kdy jistý človíček svolal oheň z nebe. A tak přijdou s geniálním nápadem. Pane, ty lidičkové si nezaslouží nic jiného, než abychom na ně také svolali oheň. A co jim říká Pán Ježíš? Vy nevíte, čího jste ducha? Jaký duch je ve vás? Jste ještě pořád plní sami sebe. Vy jste sice v mojí přítomnosti s temnou obklopeni, ale nejste mnou prosáknuti. Rád bych připomněl, že život, který Pán Ježíš přinesl, tak musí být nejdříve, musíme mít s Pánem Ježíšem vnitřní život. Pán Bůh o svém lidu musí v určité chvíli prohlásit, tenhle ten lid mě sice ctí svými ústy, ale svým srdcem je někde úplně jinde. Šokoval mě jeden mládežník kdysi v Pardubicích. Citoval 37. žalm, můj nejzamilovanější, a tam je řečeno, že, já si to radši najdu, protože já to znám z kraličtiny a tady v té nové té, to je takové trošku někdy jiné, ale abych to odcitoval naprosto přesně a někdo potom neříkal, ho, ten tam říkal panečku bludy. Čtvrtý verš 37. žalmu. Hledej blaho v Hospodinu, dá ti vše, oč požádá tvé srdce. A on přišel takový očička rozářený a říkal, díš, bratře, když budu hledat blaho v Hospodinu, on mi dá všechno, po čem touží moje srdce. Tak jsem mu říkal, jo, jenomže ten, kdo hledá blaho v Hospodinu, tak ten má úplně jiné touhy srdce. To jsou touhy, které jsou na míle vzdálené těm, o kterých ty tady mluvíš. Jinak apoštol Pavel v dopisu do Efezu v kapitole 4. v 17. verši říká, to vám říkám a dotvrzuji jménem Páně, nežijte tak, jako žijí pohané podle svých marných představ.
vnitřní život. Jeden človíček, jmenoval se Josef, ten měl velmi bohatý život, vnitřní život s Bohem. Dokonce ani jeho vlastní bratři, ani jeho otec ho nechápali, když o tom vnitřním životě mluvil, když jim vyprávěl o těch zkušenostech, které s Pánem Bohem má, o tom, k jakým zjevením se dostává. Mnoho lidí má totiž s Bohem jenom takový povrchní, vnější život, ne vnitřní. Byl strýc a synovec, Abram a Lot. Abram měl nejenom vnější život s Bohem, ale měl i ten vnitřní, kdežto Lot, ten měl jenom vnější život s Bohem, ale o vnitřním životě nevěděl vůbec nic. A proto také, když potom dojde k té roztržce mezi jejich pastýři a oni nakonec se rozcházejí, víte, co je zvláštní? Nad tímhletím textem jsem si to uvědomil až teď ve svých 64 letech, tul pas jeden. Celý život na to brejlím a nic tam nevidím až teď. Víte, my máme většinou za to, že když nás Pán Bůh chce něčemu naučit, tak nám něco vezme. A tady můžeme vidět, že když Pán Bůh chtěl ty dva něčemu naučit, tak jim naopak něco dal. Dal jim obrovské bohatství, takové, že najednou pro něj nemůžou spolu žít. Pán Bůh totiž řekl, odejdi z toho místa, na kterém jsi, z rodiny, ve které jsi. Ale Abram a Lot, strýc a synovec, jsou pořád jak siamská dvojčata. No jak tyhle ty dva dostat od sebe? Vzít jim něco? Ne, já jim něco dám. A výsledek byl, který Pán Bůh chtěl, že se rozešli. Ale teď se projevilo, kdo má vnitřní život s Bohem a kdo ne. Abram říká, když ty půjdeš napravo, já půjdu nalevo. Když ty půjdeš nalevo, já půjdu napravo. A nakonec mu zbydou hory. Kdo z vás byl někdy v Izraeli a trošku se podíval mimo Jeruzalém, tak ví, že to je krajina velmi hornatá a také vyprahlá. Kdežto? Kam se to díval Lot? No, začuměnej k Sodomě. Jako zahrada boží. To bude něco pro moje stáda. Tam se budu mít. No, chudák můj strejda, ten se tam bude někde na horách sušit, ale já jsem si to vybral. To si teda vybral. Vidíte ten rozdíl mezi vnitřním životem a vnějším? Abramovi je jedno, co na něj zbyde, protože on žije s Bohem. A když je Bůh s vámi, tak potom všechny, byť jakoby zahrady boží vypadající místa, jsou vyprahlou pouští a především místem smrti. Ale abychom nebyli jenom ve Starém zákoně, vezměte si Šimona Kouzelníka. Vezměte si Ananiáše se Zafirou. Jak ti se dostali vůbec do církve? No viděli, jak se muži a ženy křtí. Byla tam určitá atmosféra a oni té atmosféře, ne Bohu, ale té atmosféře podlehli. A pak přijde chvíle, kdy se jasně ukáže, že nemají vnitřního života s Bohem. Když Šimon Kouzelník vidí, jak skrze vzkládání rukou apoštolů je sesílán duch boží na ty, kteří byli takhle zaopatřeni, tak přinese všechny svoje penízky, protože ví, že nic není ve světě zadarmo. To si pište, že není. Ve světě není nic zadarmo. Nenechte se mýlit. Svět vám nedá ani zlámanou grešli zadarmo. Ba naopak, ten od vás vyinkasuje
naprosto nepřiměřenou cenu, kterou zaplatíte, aniž byste si to uvědomili. A až si to uvědomíte, to je právě ďábel. Ten vám dovolí uvědomit si věci, až jste je udělali. Bůh říká dopředu, nedělej to. Nedotýkej se toho, na to ani nemysli. Je to k ničemu. A když mu důvěřujete, ušetříte si spoustu nejenom starostí, ale životu nebezpečných situací. To je věřit Bohu. Když ještě to, co není vidět, jak říká epištola Židům, tak vy můžete ve víře uvidět na základě Božího slova. Ďábel, ten vám řekne, že jste udělali volovinu, až když ji uděláte. Ananiáš se Zafirou, no? Vidí, že všichni něco přinášejí, jenomže kde vzít víru, když nežijete vnitřně s Bohem? To si potom musíte nechat něco pro strejčka příhodu, na stará kolena. Pak co? Nějaká zadní vrátka? Když my všechno přineseme tak jako tihleti, no tak co budeme dělat, až to všechno zkrachne? A stále je to život. Víte, když nemáte Božího života v sobě, byť byste jim byli obklopeni, byť byste ho prožili celý v nějakém sboru, v nějaké církvi, dokonce jako velmi činný úd této církve, ale uvnitř jste byli Bohem nedotčeni, tak stejně půjdete do pekla. I v těch gatích, které jsou pomalu prošoupané od kostelní lavice. Vnitřní život. Jak se takový vnitřní život projevuje? Když se člověk narodí, tak na co se nejdříve čeká, když přijdeme na svět? Na co? Na náš křik, ale ten je signálem čeho? Že dýcháme. Že jsme se nadechli. A to je v křesťanově životě modlitba. Člověk, který se nemodlí, to je člověk, který nežije, nedýchá. Já nevím, jak dlouho vydržíte pod vodou bez dechu, anebo i na suchu, když si dáte kolíček na prádlo na nos, ale asi moc dlouho to nebude. A vnitřní život s Pánem, ten se projeví na prvém místě touhou potom s ním hovořit. Já nevím, jak jste to měli vy, ale za nás ještě, když jsme byli mladí, to je tak dávno, tak mojí jedinou touhou bylo s tím objektem mé lásky vést řeč, slyšet její hlas, radit se, sdílet se. Víte, to, co člověk prožíval sám, tak bez toho druhého prostě jste nemohli prožít takovým způsobem, protože u toho nebyl, nemohli jste si o tom popovídat. Jak dokážeme někdy týden? A co týden? Dva dny, no co dva dny, den, prožít bez modlitby. Bez toho, aniž bychom s Pánem Ježíšem promluvili. Aniž bychom ho pozvali, Pane, já mám naplnit život, který jsi mi dal. Vy si myslíte, že to jde bez toho, aniž byste se Pána ptali, co máte dělat s tím životem, který jste dostali? Nebo jste takový experti, že to zvládáte úplně v pohodě sami? Ono to je ještě řečeno jedno. Když jste ho přijali jako Pána, já mám někdy pocit, že jsme spíše přijali dobrého džina, který tu je od toho, aby nám naplňoval, co my si jenom vymyslíme. No zkuste poslouchat někdy, jak se modlíme.
Pane Bože, prosím tě, udělej tohleto, udělej to teď, udělej to takhle, udělej to tímhle způsobem a pokud to neuděláš, tak na to zapomeň, pak už to nemá cenu. Ten, který stvořil svět. A my mu radíme, co má dělat. Proto potřebujeme se o něm víc a víc dozvědět, číst Boží slovo. Bez čeho ráno nejste schopni vyrazit z domu. Bez mobil. No, dobrý, bratr kazatel nemůže odejít bez mobilu. A vy? Bez klíčů. Jinak víte, co znamenají ty tři písmena takhle, které si nechávají psát především seniori na dveře. KMB. Klíče, mobil, brejle. To nemá se třema králema nic společného. A co takhle si přečíst z písma? To je asi to první, co musí počkat, když zaspíme. Protože už nestíháme. Musíme se přeci trochu umýt, musíme se obléct, musíme se učesat, nemůžeme vyletět jako schroští. To má ještě jednu věc, ale do té se dneska nebudu pouštět. Ale přečíst si, co mě čeká, do čeho jdu. Co ode mě, Pane, čekáš dnešní den? Já mám svůj plán a Pane, prosím tě, pojď se mnou a pomoz mi ho naplnit, protože jinak ten den nebude stát za nic. Ten den nebude stát za nic, protože jsi nenaplnil plán, který pro tebe Pán Bůh měl. A to se nedozvíš, pokud se nepodíváš do jeho slova. Vy se v nich domníváte najít věčný život, říká Pán Ježíš, ale ta svědectví vydávají o mně. Často lidé žijí s cizincem, o kterém vůbec nic neví. Tak jako ti dva, kteří chtěli svolat oheň. Vůbec nevěděli nic o duchu Pána Ježíše. O tom, že přišel, aby zachraňoval a ne soudil. Pak je tu další věc z vnitřního života. Když apoštol Pavel píše svému duchovnímu synu Timoteovi, tak v druhém listu, v prvé kapitole, ho vybízí. Dokonce říká, proto ti kladu na srdce, 6. verš 1. kapitoly 2. Timoteovi, aby roznecoval oheň Božího daru, kterého se ti dostalo vzkládáním mých rukou. Já věřím, že i ve vašem sboru vždycky, když jsou lidé pokřtěni na vyznání své víry, tak potom buď starší nebo někdo z bratří se vzkládáním rukou se nad nimi modlí. A ví ten starší a ví ten, nad kterým je modleno, jaký dar mu Pán Bůh připravil a jakým má sloužit? Představte si těch vykulených Božích dětí, které přijdou jednou před Pána Boha a když jim Pán Bůh řekne, tak kde je ta hřivna, kterou jsem ti svěřil? Jsi mi něco dal? Jo, ani nevím. Prožije celý život a neví, kde je jeho místo v těle Kristově. No jak tam má být potom pořádek? My voláme po pořádku v tom slova smyslu, že chceme mít všichni na tuto věc stejný názor. A běda tomu, kdo ho nemá. Ale to není ono. Církev je svázána po kloubech přisluhování, říkají kraličtí. Po obdarováních. A proto nemůže potom ruka říct, protože nejsem noha, tak nepatřím do těla. Víte, my často nedržíme u sebe, protože neznáme svá obdarování. Ještě chceme mluvit o tom, že máme opravdu hluboký vnitřní život s Bohem, když takovouto věc
často neznáme. Víte, jak je důležitá služba toho, kdo podává ruku u dveří? Jsem zažil ve svém životě. Jako kazatel šumperského sboru přišla tam taková parta vlasáčů, už tenkrát s roztrhanýma riflema na kolenou, ale to tenkrát nebyla móda, to byla její chudoba. To až dneska jste in, když jste vorvaní, a kdyby se o vás poprali 4 pitbullové. A víte co, jeden z nich, který nakonec vydal svůj život Pánu Ježíši a vstoupil do sboru, nakonec se i oženil, vzal si věřící manželku, potom spolu sloužili v jedné církvi jako domovníci. Když říkal své svědectví, tak říkal, víte, co mě nejvíc oslovilo? Že ten strejda u dveří mi podal ruku, mně, který mu nikdo ruku v té době nepodal. A řekl, my tě tu vítáme. A já jsem věděl, že mluví pravdu. Já jsem věděl, že to myslí vážně. To bylo to nejsilnější, co ho oslovilo. V brněnském sboru byl bratr nějaký Miro Šehíra. Ten stál u dveří, podával zpěvníky, podával ruku, udržoval tam pořádek, běda, jak jste mu přehodili židli, to bylo zlé. Ale to byl člověk, kterého všichni vnímali jako inventář té modlitebny, ale ve chvíli, kdy umřel, tak najednou tam byla taková díra. Taková díra, že si to neumíte představit. Znát svá obdarování. Modlitba, písmo a místo v těle Kristově. A pak je vnější život. Víte, ten ale odráží právě bohatství toho vnitřního, anebo chudobu toho vnitřního, absenci toho vnitřního života. To se potom projeví na venek. Pak prostě jako Ananiáš se Zafirou a Šimon Kouzelník a další nestíháte. Najednou ti lidé kolem vás dělají věci, které byste rádi napodobili, jenomže kde na to vzít sílu? Kde na to vzít víru? Kde na to vzít odvahu? Vnější život. Vrátím se do Efeských a budu číst z té 4. kapitoly od verše 20. Vy jste však u Krista se takovým věcem nenaučili. Pokud jste ovšem o něm slyšeli a byli v něm vyučeni podle pravdy, která je v Ježíši. Odložte dřívější způsob života. Staré lidství, které hyne klamnými vášněmi. Obnovte se duchovním smýšlením. Oblečte nové lidství stvořené k božímu obrazu ve spravedlnosti a svatosti pravdy. Proto zanechte lži. Mluvte pravdu každý se svým bližním. Jo, to my umíme. To nám jde. To my to usekneme jako 2 kila flákoty a plesk mu to. Tady to máš, to je pravda o tobě. Ale bez lásky. Bez bolesti, že ten člověk je takový. Víte, dřív, než někomu řeknete pravdu o něm, tak mu dejte znát, že vás bolí, že je pravda taková, jaká je. A že jste připraveni s ním zápasit a bojovat, aby to takové nezůstalo. Pokud mu jenom řeknete pravdu a jdete pěkně s nosíkem nahoru, jaký jste borci, pryč, tak jste mu vrazili jenom nůž mezi žebra. Ne pravdu. Hněváte-li se, nehřešte. Nenechte nad svým hněvem zapadnout slunce a nedopřejte místa ďáblu. Jo, chodit spát s ďáblem, to není dobré. Kdo kradl, ať už nekrade.
ale ať raději přiloží ruce k pořádné práci, aby se měl o co rozdělit s potřebnými. Z vašich úst tak nevyjde ani jedno špatné slovo, ale vždy jen dobré, které by pomohlo, kde je třeba, a tak posluchačům přineslo milost. Mohl bych pokračovat ještě dál a dál, mohl bych najít jiná místa, která mluví i tady v epištole Koloským, tam dál potom je ráz nového života ve 3. kapitole a tak dále a tak dále. Ale dá se říci, že ten vnější život má být život posvěcený a čistý. A teď se vrátím k Josefovi. Právě pro ten bohatý vnitřní život, tak když ho Putifarka láká do své postele, tak co jí říká? Jak bych mohl se dopustit takového hříchu nebo nepravosti vůči svému pánu Putifarovi, který mi svěřil v tomto domě všechno, kromě tebe ovšem, a zřešit proti Bohu? Jsou tam sami dva. Nikdo nic nevidí. Ale Josef ví, že je tu jeden, který vidí. Jsou tu oči, které vidí úplně všude. Jak bych mohl? Víte, tam, kde máte vnitřní život, tam i ten vnější to potom nějakým způsobem dá najevo. Vezměte si Joba. Hospodin dal, Hospodin též odňal. Budiš jeho jméno požehnáno. Jeho žena říká, zlořeč Bohu a tě zabij a budeš mít pokoj. A to není zas taková ksantipa. Ona to myslí dobře ze svého pohledu. Jenom Bůh může vzít život. Tak udělej něco, proč by ti život vzal a uchránil tě tohle trápení. Ona se nemůže dívat na utrpení svého muže a volí tuhle tu strašlivou cestu. Totéž je Saraj, když vezme Hagar a šoupne jí Abramovi do postele, aby pánu Bohu pomohli v tom, co jim zaslíbil. Posvěcený a čistý život. 119. žalm, 9. verš říká, jak si mladík udrží svou stezku čistou, ale nejenom mladík, i děvče, muž, žena. Musí se vždy držet tvého slova. Vidíte to? Zase jsme u toho Božího slova. Vnější život potom se projevuje poslušností. Ovlivní naše jednání. Vy mladí, dříve nebo později si budete hledat svého životního partnera. Bible říká, hledejte ho toliko v pánu. Ale to není všechno. Víte, když někdo je věřící, to ještě neznamená, že to bude dělat dobrotu. Vy musíte se ptát na to, jestli to, co vám bylo svěřeno, úkol, který po vás pán Bůh chce, jestli budete moci s tímhletím člověkem naplnit, jestli jde stejným směrem. Víte, ono ještě dvě cesty, které jdou velmi blízko sebe, nekončí ve stejném cíli. Studoval jsem z několika bratřími teologický seminář a potom jsme se na základě Božího povolání dali do služby pánu a jeden z nich přišel takový nešťastný a říká, moje žena mi řekla, já jsem si brala inženýra a ne kazatele. Měli už dvě děti. Vidíte, jak je třeba, abyste se spolu při nejmenším víc modlili, než líbali? Jak je důležité, abyste spolu otevírali Bibli víc, než se hladili?
jak je důležité, abyste se ptali jeden druhého, jaký je tvůj vnitřní život s Bohem. A také služba. Ochota ke službě. To je ten vnější život. My k tomu máme takové strašně zbožné vymluvení. Kdo jsem já, Pane? Taková nádoba bídna. A jsme na to pyšní. To je ta tragédie. Že jsme na to pyšní, jak jsme bídní. Tím se zaštítíme a jsme z obliga. To tamhle ten je, ale já, to nemůžete po mně chtít, já na co sáhnu, to zvořu. No to je ale smutný. S tím by si měl něco udělat. Když už jsme u té služby, Bible říká, že život, který dává Kristus, se projevuje tím, že vy nesloužíte lidem, ale děláte to, jako byste to dělali pro Pána. Víte, a tam potom odpadne, jestli je to hoden, nebo toho není hoden, jestli si to zaslouží, nebo nezaslouží. My máme před Bohem přece všichni stejnou hodnotu. Za nás bylo stejně zaplaceno, nebo za tebe bylo zaplaceno víc? Myslím, že jsi byl zachráněn na úplně stejné hodnotě a za úplně stejnou cenu jako já. Za smrt Božího syna, Ježíše Krista. To Bůh zaplatil za mě i za tebe. Před Bohem máme stejnou cenu. Ne, že někdo je hodnější a někdo ne. Cožkoliv jste učinili jednomu z nejmenších, jo, těm velkým, to se to, panečku, no, tak servilně slouží. Tam to není problém, ale těm nepatrným, těm malým. Jak někdy máme děti za ty, kteří mají držet krok, pusu a šoupat nohama. Nemluvit do toho dospělým. A co říká Pán Ježíš, nebudete-li jako nemluvňátka, nevejdete do království Božího. Jenomže teď je třeba říct jednu velmi důležitou věc. Nemyslete si, že když opravdu budete žít ten život, který Pán Ježíš dal, že vám lidé budou tleskat. Ve světě už vůbec ne, protože ty to bude nepříjemně obviňovat. Ty budou z vaší přítomnosti nešťastní a budou se jí vyhýbat. Ale někdy i v církvi. Když vezmete život s Bohem skutečně, tak budete žasnout, kolik i lidí v církvi bude mít pocit, že to přeháníte, že jste heretici. Můžete přehnat věrnost Pánu. A navíc Pán Ježíš říká, mně se protivili, i vám se budou protivit. Není služebník nad svého Pána. Jo, moji milí, bez utrpení to nepůjde. Bez posměchu to nepůjde. Bez všelijakých ústrků to nepůjde. Protože lidem to, co budete žít na základě Božího daru, se vůbec nebude líbit. Ale jak zpívá nebo zpívával Luboš Hlavsa v jedné ze svých písní, žít sobě sám to časem krutě bolí. A proto bych vás rád povzbudil k tomu životu, který vám přinesl a je připraven vložit do vašich srdcí a do vaší osobnosti Ježíš Kristus. Protože žít s Kristem a žít Krista,
to je život. Nad kterým jednou Bůh řekne, to dobře, služebnic věrný, nad málem byl si věrný, nad mnohým tebe ustanovím. Vejdi v radost svého pána. Amen. Já bych vás teď chtěla poprosit, aby jsme povstali a kdokoliv z vás chce, abychom se modlili, a poprosím bratra Pospíšila, aby to nakonec uzavřel. Svatý Pane Bože, já ti moc děkuju za možnost být dnes tady, děkuju za to, že jsi dal do našich srdcí touhu, tak ti moc děkuju za to, že nás shromažďuješ, tak my jsme přišli kvůli tobě a pro tebe, tak ti moc prosím, přijmi nás a přijmi tak i naši chválu. A děkujeme za povzbuzení, děkujeme za tvoje slovo a tak věřím, že můžeme společně vyznat, že tak toužíme jít za tebou, Pane, a toužíme jít po tvých cestách, ne po těch našich, které ti předkládáme, ale prosíme tě, aby se tak v našem životě dělala tvoje svatá vůle. Tak ti moc děkuju a pánu tě. Amen. Amen. Nebeský Otče, hluboce se před tebou skláním, před tvojí velikostí a mnohokrát moc děkuji za to, že se dnes mohl jsem přijít do tohoto božího chrámu, vidět a slyšet to nádherné, krásné kázání a hlavně vidět před sebou tu větu o propět Krista. Proto, Pane Bože, věřím v tebe. Já ti taky děkuju, náš nebeský Otče, za tu obrovskou milost, že jsi nás zachoval při životě až do téhle chvíle, že jsi s námi nevešel v soud za to, jak jsme žili bez tebe, ale za to, že máme možnost se pro tebe ještě rozhodovat. A tak tě prosím, dej nám milost pro všechna ta rozhodnutí, která budeme v budoucnu činit, abychom je činili s vědomím, že můžeme žít pro tebe, že si můžeme zvolit cestu, kterou seš ty. Prosím, Pane, požehnej každému jednomu z nás, kdo jsme tady dnes, abychom volili život, abychom volili tebe. Amen. Amen. Děkuji ti tak, Pane Ježíši, za tvoji milost, za všechny tvé dary duchovní, za všechny tvé dary pozemské. Děkuji ti za ten největší dar spasení. Děkuji ti za tvé slavné vzkříšení, že ty jsi vítěz a že tak můžeme zvítězit s tebou i nad hříchem. Tak já ti děkuji, Pane, za tvé dnešní nádherné slovo. Tak tě prosím, Pane, aby si tak naplnil svým mocným duchem svatým náš vnitřní život, abychom tak odráželi z toho vnitřního života ten vnější život. Takže ke tvé slávě, radosti a byli příkladem ostatním a žili opravdu v tobě. Amen. Děkujeme, svatý Bože, Otče náš, za to, že v našich sborech máme mladé lidi. A děkujeme, že tito mladí lidé se sešli právě zde. Proto, aby se učili cestě víry, my tě prosíme, aby si toto jejich setkání požehnal a aby ti, kteří tebe hledají, aby tě našli. Amen. Amen. Pane, já ti moc děkuju za to, že k nám mluví. Děkuju, že jsi se k nám sklonil ve svém synu a děkuju za to, že nám posíláš své slovo skrze své služebníky. Děkuju, že jsi nám dal Bibli. Děkuju za ta vzácná slova a moc prosím, aby jsme žili. Děkuju ti za to, že nám ukazuješ, kde nás chceš jít a taky to, co pro nás děláš a že jsi pro nás připraven. Takéž my tě nezanedbáváme a máme tě na prvním místě. Modlím se za všechny, kdo tě neznají. V tomhle městě si děláš své dílo a můžeme do srdcí lidí a děkuji, že to děláš, že jsi slavný tak těch pár. Amen. Amen. Pane Ježíši, moc děkuji za to, že jsme se mohli shromáždit do tvého domu, Pane, že jsme měli to upřít, Pane Ježíši, před tvůj čistý a svatý obličej. A tak tě prosím, Pane, aby jsi požehnal to slovo, které jsme slyšeli, aby nevyznělo na prázdno, aby přineslo užitek. Děkuji ti za bratra sloužícího, Pane, moc děkuji za něj a za to slovo, které nám, Pane,
hlásal, za to ti strašně děkuju a děkuji ti za všechny, kteří se tady shromáždili, Pane Ježíši, děkuji ti za ty lidi, kteří měli touhu přijít sem do tvého domu, Pane Ježíši, a tak tě prosím, aby promlouvali do jejich srdce, Pane, aby neodcházeli tady od nich zprázdněno. Děkuji ti, že máme Biblii, že máme tvé slovo, tak tě prosím, ať tě požehnám tvoje jméno. Amen. Amen. Otče svatý, děkuji ti, že jsi nás sem svolal, že jsi nám dal do srdce tu touhu, aby jsme tady mohli být i ty tři dny. Děkuji ti za to slovo bratra Pospíšila. Moc ti děkuji, že jsi nás sem svolal a prosím tě, aby jsi s náma byl po celou tuhle konferenci, aby jsi nám promluval do duše a aby jsme tak mohli být k tobě pevnější a přibližovat se ti blíž a blíž. Tak ti za všechno děkuji. Amen. Amen. Vás potom, že nebyste přichází, aby ti poděkoval za tu velikou zkázku, kterou jsi měl k nám. Ke všem děkuji ti za to, za všechny ty, kteří se sešli před tvůj svatý a čistý obličej, že jsi, Pane, shromáždil ze všech stran mládež. Moc ti za to děkuji. Děkuji ti za pokoj, který ty dáváš nám, že tady můžeme mít pokoj. Děkuji ti, Pane Ježíš, za bratře, který nás sloužil. Děkuji ti za všechno, co nám dáváš a prosím tě, oslav se mezi námi a nedej, aby slovo tvé vyznělo na prázdno a padlo hluboko do jednoho každého srdce a přineslo ti užitek, Pane Ježíši, za všechno ti děkuji. Zůstali s námi nadále a to na prvním místě. Amen. Amen. Ježíši Kriste, děkujeme ti za ten čas, děkujeme za tvoje Boží slovo, za tvého služebníka, který nám je vyřídil. Děkujeme za to pozbuzení i za to napomenutí a děkuji za to, že ty jsi přišel, aby si nám dal život, dal nám to dobro, tu radost a prosím za to, aby jsme mohli tohleto mohli od tebe přijímat a prosím tě, tak nás tam už dýchat v tom křesťanském životě, dej nám tomu odvahu, dej nám tomu sílu a prosím požehnej celý tenhle ten večer i celou tu konferenci, která ještě bude pokračovat. Amen. Prosím Hospodine, aby jsi nám dal ještě větší vrata žízeň po tobě, po živým Bohu a aby ty z nás prostoupil vší plnosti Boží, aby tam nebylo už místo pro nic jiného, než pro tebe samotný. Amen. Amen. Pane Ježíši Kriste, já ti moc děkuji za to, že tvoje myšlení s námi je odlokuje. Děkuji ti za to slovo, které jsme slyšeli a prostě děkuji za to, že může tady probíhat konference, že se tady hodně sejmaný lidi a tak tě moc prosím o tvoje přítomnost a tvoje Amen. Všemohoucí Bože, děkujeme, že jsi ochoten s láskou se obírat námi prachem této země. Děkujeme, že jsi poslal svého syna, aby to, co nemá ani podoby, ani krásy, tak přivedl k té slávě, kterou měl člověk, když vyšel z tvé ruky. Dejš, aby tato sláva, ta tvá, zářila z našich životů ke tvé cti, ke tvé oslavě a pro svědectví lidem kolem nás. Amen. Amen.
vím, slabosti své dát ti smím a ty je proměníš. Moci své my bychom vás moc chtěli pozvat i na zítřejší večer. Zítra bude tady probíhat také shromáždění. Uslyšíme dvě kázání v jeden večer. Všichni, co jste tady, tak jste srdečně zváni. Zazní ještě nějaké písně a potom od 9 hodin je plánovaný tedy večer chval. Uvidíme, když se nám podaří, tak bychom ho posunuli trošku dřív, aby jsme nerušili dlouhonoční klid. A v neděli potom se bude konat další ještě tady společné setkání. Zítra ráno bude probíhat tady setkání mládeže. Kdybyste chtěli, tak můžete taky přijít, budeme mít takové ranní stišení. A v průběhu dne nás čekají semináře, dopoledne dva, jeden bude mít bratr Jan Jackanič z Prahy, jeden uslyšíme od bratra kazatele Tomeše z Teple a odpoledne potom budou nějaké hry a trošku děláme něco pro naše tělo, když budeme dělat i pro duši, aby jsme to vyvážili. A teď nás čekají nějaká oznámení.
Tady jsme trošku v časovém skluzu, ale vůbec to nevadí. Když budete chtít vidět program, tak je pověšený na boku tam u recepce, anebo ho máte na svých kartičkách zezadu. A po tomhle shromážení nás čekají tedy společné nějaké hry a ty nám potom s nimi nás seznámí Verča. Tak dala si s nimi záležet a chtěla by vás na ně všechny vás na ně pozvat, abyste se zúčastnili a nevyhýbali se tomu. A po hrách následuje čajovna od 9:30 a jestli chcete, tak se můžete někoho pozvat a seznámit se s někým. Názorně vám se to bude snažit tady s Jančou předvést, jak by to asi mělo vypadat. Ahoj Jani, nechtěl bys se mnou jít na anglický čaj, jsem do čajovny, který je vyrobený v Číně. No, Čínu mám ráda, tak jo. Tak teď trošku možná nepříjemné věci, oznámení pár. Večerka je ve 24:00, to znamená o půlnoci. Prosím všechny, abyste to dodržovali. Aby jsme tady nějak nemuseli chodit a nahánět vás. Budeme všichni unavení, tak bude dobrý, když půjdeme včas spát. Důležité oznámení ke sprchám. Když vyjdete nahoru, tam jdete dozadu, asi jste si všimli, jsou všude cedulky udělané, tak napravo je dívčí zázemí, tam mají pokoj a je tam sprcha. A nalevo bude je hostovský pokoj, tam bude spát bratr Honza Jackanič. Vítáme tě tady. Ale chceme tam do 11 nechat přístup i pro kluky na sprchu a prosili bychom vás, abyste tam potom už nechodili, aby tam bylo hostovi nechán klid. Tak snad to nějak zvládnete. Můžete i v průběhu těch her třeba odběhnout, na tu chvíli vám to odpustíme. A chtěl bychom vás poprosit, jestli u sebe máte cigarety anebo alkohol, tak aby se to vůbec nevytahovalo, nechte to ve svých batohách a tady v našem areálu to nesmíte ani používat, takže nekuřte ani, nepijte alkohol a ještě bychom vás chtěli poprosit o to, aby kluci i holky respektovali své soukromí a nechodili si navzájem do pokojů. Perfektní. Tak a prosím vás, na každé setkání noste si své Bible, ať můžete nahlížet do toho, co se káže a můžete to zkoumat. Pití bude pořád připraveno v malém sále. Pokud budete mít připomínky, je tady od toho naše Laduš. Laduš, můžeš se prosím postavit. Je tady někde. Ano, tamhle je vzadu úplně, ona zpívala, to je ta v tom růžovém. Takže kdyby vám něco chybělo nebo přebývalo, můžete se na ní obrátit a ona to předá dál. Ještě něco tady? Jo, prosím vás, sedejte si, když tak dopředu, mládežníci, jo? Jste se tam tak dozadu někteří, ale vidím, že jste docela dobře rozvrstvený, tak to bude fajn. Objevila se tady jedna ztráta, tak bych jsem chtěl poprosit majitele, aby se sem postavil vedle mě. Stalo se mi to poprvé, že jsem ztratil klíče. Díky tomu, kdo je našel. Ještě tady zůstaň a... No. Jo, díky. Takže myslím si, že asi předtím by ses mohl nám představit. A, to je pravda. Takže já jsem Pepa Hrůza, jsem ze Žadce, ze Žatecký mládeže a tímto se vám představuju. Můžete si mě pamatovat podle toho, že jsem tady ztratil klíče. A doufám, že se ti tady líbí. Asi mělo by, že jo? Líbí, líbí. Doufám, že jsi obklopen Kristem, ale jak můžeš vidět, tak jsi obklopen i hodně děvčatama, takže myslím si, že co by děvčata zajímalo, tak jsi svobodný? Stále ještě jsem svobodný. A co asi děvčata bude ještě zajímat, máš své auto? Mám své auto, mám od něho i klíče už. A jaká je to značka? No, je to Dejvu, není to kdo ví co. A barva modrá. Kdo má rád modrou? Teda, když a, se mě tak vyptáváš. Asi poslední, tak jaký je stav tvého konta? Děkujeme. Děkujeme. Tak tohle se vám stane, když něco ztratíte.
A my jsme za to rádi, věřím, že to pomůže všem. A co bych chtěla říct, registrace vás prosí, pokud jste se nezaregistrovali, abyste to ještě udělali potom po skončení. A teď vás poprosím o pozornost, protože Verča přichází a vyhlásí nám naší OK hru. A tím bude tento program ukončen. Takže o co jde? OK hra, neboli OK soutěž, je pro všechny účastníky konference, kteří jsou zaregistrovaní a budou tu s námi. A jde o to, že v neděli se tahle soutěž vyhlásí. Jde o velkou výhru, takže určitě nebudete litovat, kdo se přihlásíte a vyhrajete. Jde o to, že za celý pobyt konference můžete nafotit, nebo můžete vyfotit nejlepší selfie fotku. Takže nejlepší selfie fotka konference vyhraje největší výhru, ale je tady jedna podmínka. Fotky se nesmí fotit během bohoslužby. Nesmíte si stoupnout a cvaknout se s celým shromážděním nebo s kazatelem vepředu nebo tak. Jde prostě o to vyfotit selfie nebo ano, selfie v průběhu celé konference na sportech, na procházce, při jídle nebo kdykoliv jindy. A pokud tu fotku budete mít, přijďte za mnou a domluvíme se, jak se to předá ke mně. A to je asi tak všechno. Jo. Mohoucí, mou